Jsem ráda, že jsme se mohli po 2, některých po 4 letech dostat až k tomuto aktu, který je právě maturitní ples. Po celé roky jsme se snažili připravit na naší první velkou zkoušku, maturitu. O ní se říká, že je zkouškou dospělosti. U některých z nás, doufejme, se konečně podaří dospět a u některých možná trochu omládnout. Co jste si řekla, když jste se dozvěděla, že tady budu moderovat já? No, tak já vás moc neznám, takže jsem si v podstatě neřekla nic. Přeju jim, aby se jim maturita zdařila, ale to je začátek života. Takže vám přeju ze srdce, abyste měli perfektního životního partnera, krásnou práci, uměli si odpouštět, tolerovat a přijímali se. Tvoje chvíle nastává. Martin Hrdina! Červený koberec je tvůj. Jaroš Petr! Daniel! Takže slyšíte, ty kluci jsou úplně mimo, tak pojďte, pánové. But it's all